Měla bych popsat dojmy z celý kandidátů smrti. Vzpomínám a cítím jen úzkost, opuštěnost a touhu po milých lidech. Nežila bych dnes jinak. Teda, že bych se vyhnula chybám, kterých jsem se dopustila. Zelle 62 billig mit einer Strafgefangenen. Sie werden auch weiterhin die Augen malen. Maruško. Tati, Hroma peklo, sveste mě. Hroma peklo, marné váše, proti nám jsou stéky. Hroma peklo, marné váše, proti nám bojím. No pojď. Hrom a peklo, marné váše, proti nám jsou stéky. Hrom a peklo, marné váše. Sagen Sie, Frau Nau, was machen Sie eigentlich im Urlaub? Wo fahren Sie hin? Haben Sie schon etwas geplant? Mein Mann fühlt sich nicht wohl. Ah, er fühlt sich nicht wohl? Was hat er denn? Krank, ja? Na und? Vielleicht werden wir zu Hause fahren oder was. Powiedzieli 99 dní życia. Drž se, Vando, dostaneš milost. Poníženost Vandy mě odpuzuje. Zrozila jsem se, když jsem spozorovala, jak velkou námahu mě stojí vydržet její pohled a usmívat se. Stydím se za to. I mně zbývá 99 dní života, které prý nechávají uplynout od ortelu do popravy. 99 dní. Těším se na své nejbližší. Kdy jen přijdou. Chci zapomenout, že čekám. Na žádnou očekávanou radost se nespolehnout celé. Mohla by nepřijít. Milá mamičko, mám štěstí. Můj úkol pro říši zní malovat vojáčkům oči. Mohu přitom psát a nikdo mě nevidí. Musíš mě mít ráda. Musíš mě poslouchat. Nikoho jiného. Vždycky. Pamatuj.
Dobrý den. Dobrý den. Máte tu krásně. Krásně tady máme, ale my tej krásy ani... Naschledanou. Naschledanou. Praha, 30. září 1938. 4 velmoci, Německo, Itálie, Francie a Anglie, dospěli v Mnichově k dohodě o vyklizení sudetoněmeckého území naší republiky. Vláda Republiky Československé s plným vědomím historické odpovědnosti odhodlala se k tomu, aby mnichovské usnesení přijala. Učinila tak uvědomí, že je nutno zachovat i národ a že jiné rozhodnutí dnes není možné. I přírodě je špatně ze slunečna a zvrací stíny. Francie, kdysi věčná, ohřívá činy. Jen její zločin zeje ze sobeckého kouta. Vždyť vůle k svobodě se děje, toť víc než strach, toť pouta. Nikdo si nemyslí tam u vás všech, že tato zem, v níž ještě žiju tiše, dnes nebo zítra bude k vaší píše psí kůží dobrou na dudácký měch. Z rozkazu prezidenta republiky doktora Emila Háchy odevzdejte velitelům všech jednotek tento rozkaz. Německé vojsko zahájí dnes 15. března obsazování zemí Čech a Moravy. Proto nařizují, aby veškeré vojenské posádky složily v klidu zbraně, aby obsazení mohlo být provedeno bez vážných narušení pořádku. Vyženeme je. Vyženeme je. Ty je chceš vyhnat. Haben Sie keine Schere? Nein, wozu? Auf dieser Zelle dürfen keine scharfen Gegenstände über Nacht zurückbleiben. Verstehen Sie? Gute Nacht. Gute Nacht. Jestli lžete, bude to přitěžující okolnost. Pan komisař projevil radost, že vás vidí na půdě právnické fakulty. Bývalé. Na los, los, sprich. Tak mluv. Jak to bylo? Stejně všechno víme. Když to víte, tak proč se ptáte? Verzeihung. Mit wem hast du Kontakt gehabt? Patříš té bolševické bandě, mluv!
Voda! Tak si naše. Ahoj. Ahoj. Maruško, jsi připravená na všecko? Kdyby se s náhodou dostala do rukou jim? Sprich! Namen! Nedělej, že nerozumíš! Kdo ti dával instrukce? Mluv! Es geht alles vorüber. Es geht alles vorbei. Válka pokračuje a věznice nestačí. Vyfasovala jsem Frídu. Přestože odsouzenec k smrti smí sedět jen se sobě rovnými. A Frída dostala jen pár týdnů. A jistě ne za politiku. La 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 la. Maria, Mensch, was schreibst du immerfort? Aber nicht. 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 Wieso? Immerfort schreibst du. Aus Gewohnheit. Ja? Dieses Buch erweckt in mir so viele Gedanken, dass ich mir sie aufschreiben muss. Ja. Sowas. Milá Frída je totiž nacionálně založený tvor. Jako okurka, která musí v octě skysnout. A je mi líto zničit kvůli ní ty škrabky. I když vím, že nemají valné ceny. Snad jen pro mé blízké, kdo mě znali. Zelle 62 belegt mit 2 Strafgefangenen. Kommen Sie. Dnes je pátek. Den, kdy se popravuje. Ale od soudu uplynuly teprve 2 týdny. A já přece dostala 99 dní života. Chudák Frída. To se s ní zase zkusí. To je vítězka. Zavřeli ji v 16 za vlastizradu. Už 3. rok sedí. Přitom všechno zapřela, řekla bys to do ní. V 16? A neříkali ti, že jsi mladá, neskušená? Tobě taky víc. To gestapáci jsou galantnější, ty nás za neskušený nepovažujou. Sonderfall aus Brünn. Hartnäckige Leugnerin. Diese da waren auch hartnäckig. Und ich habe sie doch weich bekommen. Taky nechtěli mluvit. A už jsou vyřízeni. A tihle teprve čekají na likvidaci. Jistě mezi nimi máte svoje dobré známé. Kennst du ihn? Znáte ho?
Neznám. Na, ich helfe dir schon. Karl? Was ist? Bitte Feuer. Toužila jsem se ještě jednou na něj ohlédnout. Ale nemohla jsem riskovat. Od té doby jsem ho už nikdy neviděla. Verfluchte Sau! Jarino, stála si tam 3 dny a 3 noci. Ta facka Friedrichovi za to ale stála. To byly naše veselé Vánoce v 41. Arbeit macht frei. Was soll das heißen? Los, los! Ja, antreten! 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 Los! Also los, los, los! Schöne Mädchen. Ja. Volki. Ein kleiner Spaß mit Ihnen wäre nicht schlecht. Wir sind im Dienst. Na eben. Volki! Volki! Zurück! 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 Kommt her! Zurück! Kommt! Verbotene Sohne! Kommt! Kommt her!
Pane učiteli. Maruško. Pane učiteli. Chci tě o něco poprosit, ale je to nebezpečné. Máš propustku na Slovensko. Mohla by si vzít nějaký balíček, ale aby tě s tím nechytili. Nechytí. A troufla by si z někoho převez lesem? Znáš cestu? Znám. Ale to není jenom tak. Nezlobil by se, kdybys. Já se přece nebojím. Věděl jsem to. Ale nikomu ani slovo. Ani doma. Tož zítra tady na stanici. Nehledáte nocleh? Rád bych se někde ubytoval. Jedině se něco najde. Dobře, že jsou tady. Kde jsi byla? Bože, ty jsi polekal. Kdo to byl? Žárlíš? Stejně ti to nemůžu říct, kdo to byl. Maruško. Nevím. Nikdy jsem ho předtím neviděla, neznám ho. Převedla jsi ho? Proč jsi mi nic neřekla? Nevěříš mi? Prosím tě. Okamžitě toho necháš. Slib mi to. Ty mi stále vtloukáš do hlavy, že musíme bojovat. Proč mi teď bráníš? Mám tě rád. Ještě není čas. Ještě jsou příliš silní. Ty jsi malá. Malička. Nejsem sama. A co mamička? Ví to? Myslí aspoň na ně, když už nemyslíš na sebe. A na mě. Co když tě chytí? Což tě chytí? Na nic se mě neptejte. Proboha, děvčico, co s tebou bude? Mariška, schläfst du? Hast du schon mal verliebt? Ach, ich bereue es nicht, ja, dass ich mit ihm geschlafen habe.
Weißt du, mit diesen Franzosen aus dem Lager, das war ein Liebhaber, sage ich dir. Zärtlich. Das kann man gar nicht beschreiben, Maruschka. Nun glaube mir. Unsere Soldaten, die sind zwar tapfer, aber im Bett, da sind sie einfach Schweine. Ja. Zní šumění deště, zní v duši mi ještě, kolem prší a já nevím, kam jít mám. Jdu s děvčetem v dešti, jdu a hlava mi třeští, svět je šedý a já to chci zapomenout. Neklesejte na mydli. Jako kdyby to psala na alfabet. Dělej, rychle. Barvu. Kde je? Rudla. Co tu chceš? Nezlob se. Ale tam, co jsme se měli sejít, to nejde. Jsou tam Němci. Dej to sem. Tady to máš, ať tě tu už nikdo nevidí. Neboj. Zítra to roznesu. Já. Zelle 62 belegt mit 2 Strafgefangenen. Aus Berlin? Mein lieber Freund. Sie? Maruško, vykonej, prosím tě, oč tě žádám. A nebudu bolestí zmírat, ale ve víře žít, že se všichni zejdeme u hostiny nebeské. V ruce tvé, Bože, poroučím duši svoji. To musí být tvoje poslední slova. Splň moje přání, dítě moje. Žehnám ti, tvá matka. Maruško. Das ist verboten. Tak, jak se ti vede, Maruško? Skvěle se tady o nás starají. Jak vidíte. Dostala jsi můj dopis? Já umřu, lesti neuděláš, hoď jsem tě prosila. Neumřete, mamičko. Já nemůžu. Opravdu nemůžu. Rozumíte mi? Mamičko. Josefe, poprosiu ty. Já
Já do kostela nepůjdu. O co ji mám prosit? Němci by ji měli zaopatřovat. Mamičko. Vidíte, málem jsem zapomněla. Pro Jožínka. Das geht nicht. Ich habe Erlaubnis von der Frau Oberin. Was ist los? Komischer Schlager. Zelle 62 belegt mit 2 Strafgefangenen. Sie. Nehmen Sie Ihre Sachen und kommen Sie mit. Heute ist Freitag. Warum? Halt! Also los! Ein neuer Befehl. Juden mit Juden, Tschechen mit Tschechen. Odkud jsi? Ze strážnice. Ze strážnice? Tam jsem chodila do gymnázky. Das ist ja eine würzige Luft, was? Maruška, nechcete ven? Kolik ti proboha bylo, když tě zatkli? 16.
chodím už 3. rok. Rok jsem byla na samotce. Já se ti bála. Maruško. Jsem tak ráda, že jsi tu se mnou. A já... Bála jsem se, že mě už... Nic. Znáš tuhle? Čižmičky moje, hodvábom šité, aj čo tak smutno tančíte. Čižmičky moje, zlatom vybité, aj čo tak smutno chodíte. Čižmičky moje, čižmár vás praví, budete zase tancovat. Kolikrát jsem už prožila svou smrt. Kde se vezme, tu se vezme stesk, či bolest a se vře hrozně do drápů. V těch chvílích se snažím nemyslit na své okolí, ale přenesu se do svého světa. Ke svým, které mám tak ráda. Včera jsem vás poznala, vy mě jistě také. Ptala jsem se na vás a vím, že mě neudáte. Jíte ráda med? Potřebovali bychom vaši pomoc. Scháníme vysílačku. Nějaké peníze, zbraně. Naše skupiny... Milá slečno, mýlíte se. Já nejsem zapojen do žádné ilegality. Na tom výletě jsem byl čistě soukromně. Ale... A i kdybych dělal něco podobného, myslíte si, že bych vám na to hned kývnul? Řekl vám, ano, všechno vám dáme. Vysílačku, zbraně, je nás tolik a tolik, vede nás ten a ten. Nemyslíte, slečno, že jste trošičku naivní? Poznám, s kým mluvím. Víte, že nám pomůžete. Děláme letáky. Potřebovali bychom hektografický papír. Naše skupiny by se mohly sloučit. Tak dobrá, pomůžeme vám. Jenom to spojení skupin, to by bylo. Jinak se můžete spolehnout. Věděla jsem to. No. Tady je něco pro vás od včeliček. A příště buďte opatrnější, jste ještě mladá, neskušená. To znám. Víme, že tě ke všemu přinutili. Kdo to byl? Dir wird nichts geschehen. Ich habe es deiner Mutter versprochen. Slyšíš? Nic se ti nestane. Pan komisař to slíbil tvé matce. Ovšem, když budeš rozumná. Znáš ho? Ne. Budu ti dělat ostudu, viď? Bolschewistischer Held, Mazur, alias Polda, ist schon erledigt. Er hat sich selbst verurteilt. Zlikvidoval se sám, skočil pod vlak. Hrdina. Er hat dir das eingebrockt und selbst...
ji do toho strčí a sám... Toho taky neznáš? Wenn du nicht redest, wird es schon ein anderer sagen. Když nechceš mluvit, řekne to za tebe jiný. Na also, alte Bekannte. Von wem stammen die Texte der Flugblätter? Kdo vám dával texty letáku? Nikdo. Neříkej, že jsi si je vymyslela sama! Sama. Myslíte, že je to tak těžké? Kdo vám dával sabotažní instrukce? Všecko jsem organizovala já! Blödsinn! Wer war das? Nech to! Přece jste všichni neposlouchali a Nech to! Zelle 2 belegt mit 9 Strafgefangenen. Pojď. Holky pryč. Sedni si. Ne, děkuji. Jsem já to pitomec. Honem ručník. Vodu. Mamičko. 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 Tož se podívejte. A co vy jako študovaná jste přišla k nám do továrny? Tady se mi to víc líbí, než v úřadě. Tak se navlékají cívky s nitěma. Víte, osnova ta prochází paprskem. A tady pozor. Nebo cívka, ta vám může spadnout mezi člunky a rozbije se celý stav. Tu stačí jenom takhle nepatrně nechtem zavadit a osnova je na dranc. A čím se potom bude fačovat německý voják? Aha. Budu se snažit. A kdyby se vám stroj náhodou porouchal, klidně se obraťte na Aničku. Ta se v tom vyzná. Víte, ona ta válečná příze tam moc nevydrží. To je Lily Marlene. Tu zavřeli, protože nakazila chrabré německé vojáky. Každý bojuje svou vlastní zbraní. Děvčátka, pojďte ke mně. Jste takový hezký. Pojďte mi něco zaspívat. Zalec sokol, bělý Ale to vták. ne, něco pořádného. Umíte nočně motýla? Co jen já měla sen, ten krásný sen, mě se celil. A Ježíko, zatančí. No tak, no. Noční motýla se Že taky. že je ztracená. Laději, laději,
To jsem rád, že tě vidím. Co děláš? Vyrábím obvazy pro německé vojáky. Když dovolíš, pozdravím se s tatínkem, dlouho jsem tu nebyla. Ne, počkej. Nemá dneska službu. Pojď, vyprovodím tě domů. Ukaž. Ne, díky, Eliška. Da steht ein Lindenbaum, ich träum in seinen Schatten, so Jak dovedou být milí a hodní. Právě Menschen. Pracuješ? Jak to myslíš? Ty víš. Vykašli se na to, prosím tě. Zničíš sebe. A nás všechny. Maruško, jestli mě máš jenom trošku ráda, slib mi. Co ti mám slíbit? Že toho necháš. Maruško. No. Já tě miluju. Maruško. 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 Prosím. Maruško. Prosím. Nesmím tě ztratit. Tak je nebo zadám policii! Maruško. Nálet. Jo, jo. Až po válce. Lidi stejně říkají, že spolu chodíme. To je nejlepší alibi. Až po válce. Drž mi to kolo. Podrž to kolo.
nejdeš do kostela? Ne. Proč? Odsouzenkyně k smrti to mají zakázáno. Stejně bych tam šla jenom za Jarkova vítězkou. Ty nevěříš Boha? Na, Jana. Moc se po vytýšce mluví o nějakém děvčeti, co se po nocích toulá z chlapy. Měla bys na čas zmizet. Nemůžu. Musím tu zůstat. Dám si pozor. Tady je něco pro Poldu. Nebuď blázen, no. Zurück und was ist da drin? Mehl, natürlich. Rauchverbot. Schnell aufmachen, beeilen Sie sich. Co se ti stalo? Nic, Poldo. Strach je hrozná věc. Je. Jarka ti vzkazuje, že ta Sudetendeutsche dostala milost. Na? To ti posílá pan farář. K Bohu. Ty jsi tam mě žalovala, viď? Nežalovala. Že já ti chci pomoct. Když věříš. Já věřím. Opravdu. Ne v Boha. V lidi. V lidi. A ve všechny. I v Němce? Lidi si můžou udělat na zemi buď ráj nebo peklo. A co pan farář? Co pak ti dneska šeptal do uška? To neříkej. To nesmíš říkat. Julinko, já ti to nechci brát. Až se vrátíš ven, mezi lidi, sama uvidíš. Ty se nebojíš smrti, když nevěříš? A ty se nebojíš, když věříš? Nemám strach z té hodiny, která už musí být blízko. Vím, že přijde. Čekám na ní klidně. Nebojím se věčnosti. Chtěla jsem jen a jen dobro. A boj proti zlému. Harry. Maruško, ty jsi přijela. Už u nás ostaneš, že? Chtěla jsem vás ještě vidět. Musím se vrátit.
Maruško, co tam děláš? Nechajte ho, prosím tě. Nemůžu. Mamičko. Pro Boha tě, prosím, zvostaň doma. Nemůžu. Nepustím tě. Einsichtig belegt mit zwei... Gut, gut. Alles in Ordnung? Jawohl. Ist das Hausmann angekommen? Ja, ja. To je nejlépe placený pošťák v celé říši. Maminka vždycky seřene nějaký proviant a pak ho pošle. Ještě, že ji tu máme. A že je tak nenažraná. Doktor Ješek, posaďte se, prosím. Byl jsem vám ustanoven jako obhájce. Divíte se, že mluvím česky? Studoval jsem u vás. Bude to obtížný úkol. Nikoho jste neprozradila, všechno jste vzala na sebe. A pak tu máte dvě zvláštní poznámky. Beispielloses Leugnen, bezpříkladné lhaní, hartnäckiges Schweigen, zaryté mlčení, bezpříkladné lhaní, zaryté mlčení. To jsem tu ještě neměl. No, uvidíme. Wegen Vorbereitung zum Hochverrat und landesverräterischer Feindbegünstigung. Ich bitte den Herrn Vertreter der Reichsanwaltschaft, die Anklage vorzutragen. Hohes Gericht. Die Ergebnisse der Hauptverhandlung haben die Schuld der Angeklagten eindeutig bewiesen. Das deutsche Volk steht in seinem Schicksalskampf gegen den Bolschewismus. Und in dieser schweren Stunde haben die Angeklagten auf heimtückische Weise versucht, dem kämpfenden deutschen Soldaten in den Rücken zu fallen. Hohes Gericht. Unter den Angeklagten befindet sich auch eine Frau. Eine junge Frau sogar. Die Frage lautet, ob auch sie strengstens bestraft werden soll. Ich antworte ja. Deshalb beantrage ich für alle Angeklagten die höchste Strafe, die Todesstrafe. Neublížila jsem slovem žádným. Co na sebe řekli, je jejich věc, ne mého svědomí. Co řekli na mne, to jim ze srdce odpouštím. Snažila jsem se jen, aby všechny stopy končily u mne. Im Namen des deutschen Volkes. Deshalb werden alle Angeklagten wegen Vorbereitung zum Hochverrat und landesverräterischer Feindbegünstigung zum Tode und zum dauernden Ehrverlust verurteilt. Die Todesstrafe wird nach Ablauf der Frist von 99 Tagen durch Enthauptung vollstreckt.
Maruško, víš, co se mi zdálo? Že ti dali milost. Prosím tě. Proč ne, když ji dostala ta Sudetendeutsche? A nebo aspoň odklad. Myslíš? Mám nápad. Zeptám se o Berinky. Nemá to smysl. Je-li milost zamítnuta, rozsudek se samočinně vykoná. Tak mi to řekli. Můžu tě přece zabít. Já nechci. Třeba nezabiju. Neboj se. Už vím. Přijmu tvůj trest. Julinko! Julinko! Neblázni, Julčo! Julinko! Julčo! Julinko, jsi moc hodná, ale oni by to stejně nepřijali. Já taky ne. Podívej se na mě. Co pak jsou mrtvola? Ještě spolu pojedem dom, uvidíš. Však ty to už máš za pár neděl. Pojď, zaspíváme si. Čiže si šuhajko jak rúža, chcela by som ťa mať za muža, ani bych ti robiť nedala, len bych ťa pre krásu držala, ani bych ti robiť nedala, len bych ťa pre krásu držala. Čiže si šuhajko, čiže si... Milá Jarino, tu žádost o milost napíši. Říkám si, my musíme být ti, kdož dovedou lépe lhát. Marné oběti jsou hloupé oběti. Byla jsem za tebe prosit v Praze. A co vám řekli? Až to přijde z Berlína. To, abych zajela tam. Kam byste jezdila, mamičko? Tam by s váma ani nemluvili. Tady je žádost o milost. Poslali jsme ji na Volksgericht. Protektorovi. Do Berlína a i do Prahy. Gestatten Sie? Prosím. Pěkně to pan doktor Ježek sepsal. Jen jestli to bude co platné. Maruško. Taky jsem napsala žádost o milost. Ale nevěřím, že ustoupí. Na frontě už začali. Rusí je ženou. Však to ještě spolu oslavíme. Julinko! Mit Ihnen möchte ich gern mal sprechen, wenn Sie nicht Nein sagen. Ich werde Ihnen wahrscheinlich keine Freude machen. Ich bete für Sie, mein Kind. Grüß Gott. Ustupuju, děti, ustupuju! Mustárit mamušky kýž! Vidíš, a milosti se taky dočkáš. Pane, teď se budou mstít a budou tvrdí. Milé, jsou obklíčení. Kde? Napište.
Vím, že vyhlídka na milost je teď úplně beznadějná. Budou soudit přísně, bezohledně, aby pomstili své padlé hrdiny. Ať se stane se mnou cokoliv, nebuďte smutné. Takových Marušek je a ještě bude. A vítězství stojí za víc. Protože stojí víc. Vanda je nemocná? Musíš zmizet. Jdou po tobě. Sežeň mi jet. Co blázníš? Co blázníš? Ale neblázním. Musíš si odpočinout. Pojď, ukryjeme tě. Nemůžu. Musíš. Nemůžu. Doprovodíte mě? Aber schnell. Jarina! Dostala jsem 5 let, posílají mě do Valdajmu. Naše mě ještě propašovala k tobě. Rozloučit se? Neboj. Ještě se uvidíme. Ukaž ruku. Levou. Prosím tě, ty tomu věříš? Víš, ta Vanda odešla po 3 měsících a 5 dnech. Já už to mám o 14 dní víc. Podívej až sem. Ty se z toho dostaneš. Máš to tady napsané. Když to říkáš, tak ti málem věřím. Ale lepší je nedoufat. Co kdyby to přišla, abych nebyla připravena. Bude se mi po tobě moc stýskat. I po vítězce. Jarino! Až se po se sejdem! Jarino!
pak budeme žít. Neboj. Vítězko milá, zase jeden pátek za mnou. To napětí je týden od týdne větší. Jsem vždy vysílená jako po dlouhé cestě. Chtěla bych tě vzít za rameno a vyprávět, poslouchat tvůj hlas. Vítězko, prosím tě, bude-li jen trošku možno, pošli mě matku naději. Během příštího týdne ti ji vrátím. Kdybych snad příští pátek... Promiň. Jsem unavená po té páteční túře v nejistém čekání. Zpívala jsem si dnes všechny naše písně. Raději zpěvem, než pláčem. Venku to voní. Pojď si čichnout. Tamhle vyvěsili fangry. Asi, že je první jarní den. Napiš o tom něco. To je tak inspirace k zvracení. Sie haben Besuch. Tvoje škrabky jsou na svobodě. Jarčina maminka je vynesla, když tu byla na poslední návštěvě. Tobě dali určitě odklad. Dneska je 124. den. Těch 99 jsem ve zdraví přežila. No vidíš. Víš něco o Jarce? Ne. Ale ta se nám nestratí ani tam. Vydržíme. Až do posledního okamžiku. Dnes jsem naplnila 22 let svého života. Čekám denně poštu. Stále nic. Chcete ještě přijet? Těším se na vás. A pozdravuji vlaštovky, včely, stromy. Co byste řekli tomu, kdybych se teď objevila mezi vámi? Což pak nevidíte, vždyť já tam jsem. Přijedete. S kosicí fistulí, že se k ní dnes večer přitulí, že přijde ve fraku s žížalou v ruksaku, s takovou, že až oči vykulí. U kosů tak jako u lidí, když se dva milují, nevidí. La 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 la. Ja, Sie. Ziehen Sie sich und kommen Sie mit. Der Herr Rechtsanwalt will noch mit Ihnen sprechen.
je poprvé. Drazí moji, loučím se s vámi. Pozdravuji. Miluji. Neplačte. Nepláču. Beze strachu. Bez záchvěvu. Bez bolesti odcházím. Už přicházím k tomu, co mělo být přece jen až na konci. Ne uprostřed. K odchodu od vás. A přece k naprostému zblížení. Splynutí. Vaše žádost o milost byla zamítnuta. Rozsudek bude vykonán dnes o 6:30. Je vás 9 a pořadí není ještě stanoveno. Může tedy nastat jistá diference, ovšem nepatrná. Intervaly jsou 2minutové. Řekněte mi, prosím. Mohu si naši přijet pro můj popel? Ke svým věcem můžete přibalit i vlasy. Oni si vás totiž ostříhají. Budou předány vašim pozůstalým. Děkuji. Dnes, o 6:30 večer, 2 dny po dovršení 22. roku svého života, vydechnu naposledy. A přece až do posledního okamžiku. Žít a věřit. Chtěla bych na sebe vzít celý váš zármutek, bolest. Cítím sílu nést ji za vás, touhu odnést ji s sebou. Klekám před vás, vy nejdražší mého života. Prosím o lásku a odpuštění. Nebojte se o mne. Neplačte. Nezoufejte. Vše ustalo. Zmlklo. Blíží se onen rozhodný okamžik. Jsem s vámi. Cítíte? Miluji. Odcházím s pevnou vírou. Pozdrav všem. Odpuštění. Vlasy jsem sama vázala. Poslala jsem po nich vzkaz a políbení.